Si pamatujete, jak jsem říkala v minulém videu, že někdy se chci podívat na druhou stranu, tak dneska se mi to podařilo, jsem tady a vždycky jsem byla tady, tamhle někde. Takže našla jsem tam takovou pěšinu, která vedla vlastně přes ten příkop nebo přes tu roklinku, tak jsem jí prošla a teďka jsem tady v nějaké, asi je to nějaká druhá tady vesnice a je tady takhle takový posezení, výhlídka na moře a ještě chci pokračovat tamhle dál. Tentokrát ale nejsem na výletě, ale hlídám tady Michaela, protože rodiče hrajou tamhle, za chvilku budou mít koncert. Takže tak. A je to tady jak jinak než úžasný. Bylo sice docela náročné se sem dostat. Musela jsem přistupovat v Palmě, kde jsem čekala asi hoďku a pak jsem ještě vystoupala na špatné zastávce. Ale teď jsem konečně tady a možná půjdu na pláž. Já jsem teďka pro změnu v Palmě, jsem tady v takovém parku kousek od autobusového nádraží a čekám tady na další spoj, kterým pojedu domů do toho Děriku.
a dala jsem si tady něco na jídlo. A moje tradice, že vždycky, když čekám na autobus spálně, tak si skočím koupit něco na jídlo a pak si to sním tady v parku. Je to něco takového mezi obědem, večeří, nevím, celkem takový nic. Tady mám croissant, co mi zbylo ještě ze snídaně, borůvky a zelený bílý čaj, Arizonu. Tak já jsem teďka byla běhat a jsem úplně mrtvá, ale doběhla jsem si pro nádherný západ slunce, který na tomhle mobilu fakt asi neuvidíte. A mám teď mega divný hlas, takže nemůžu dýchat. Koukejte na něho, kdo mě tady zase vítá. Takže dneska je sobota, já jsem se vypravila zase na výlet a to do Camp de Mar. Jenomže už jsem tady nějakou chvilku a pořád se tady nějak motám. Tu hlavní vyhlášenou pláž jsem sice našla hned, ale trošku mě zklamala, protože tam je vážně hlava na hlavě a nevím, není to úplně tak podle mého gusta. Takže se tady teď procházím a skončila jsem tady v nějakém lese. Vůbec nevím, kde jsem, tak uvidím. Vypadá, že jsem se nakonec dostala k moři, ale jak se jdu dolů, to fakt netuším. Dívejte se na to. Myslím, že tady tohle bude můj soukromý ostrov na opalování. Nechápu to, jak jsem se sem dostala, ale jsem tady. A je to tady asi mnohem lepší než na té hlavní pláži, protože tady nikdo není. A došla jsem sem tady takhle tudy. Tamhle, od tamhle jsem se vynořila. Už mám po koupání, teď jsem se tady vyškrábala lesíkem zase zpátky. A teďka si na chvilku půjdu na tu hlavní pláž a pak si musím jít dát něco k jídlu.